Zdravím vás, vítám vás u tohoto videa, jmenuji se Marek Kalus a jsem profesionální kaskader na motorce. Dneska jsme dostali od firmy Motozemě bundu Ozone Jet 2, aby jsme se na ní podívali a otestovali, takže jdem na to. Takže začneme prvním dojmem. Když bundu vezmeme takhle do ruky, tak na první dojem vidím, že bunda bude dobře vzdušná. Jo, jde tady vidět, že má hodně ventilací, je to dokonce tady aj uvedené jako jeden z hlavních faktorů, že to má VentTech systém. Musíme ji pravděpodobně vyzkoušet, ale dokážu si už teď představit, jenom podle prvního dojmu, že tohle z toho bude aj vhodná bunda do horkých letních dní. Dále, co mě hned upoutalo, jsou tady reflexní prvky, takže předpokládám, že bunda bude dobře viditelná i v noci, což je super bonus, prostě při dnešním provozu je to určitě super faktor a super vychytávka na těchto bundách. Dále tady vidíme na rukávech možnosti zúžení velikosti, což znamená, že pokud prostě potřebujete bundu trošku zúžit, můžete si ji tady přepnout a bude vám krásně pasovat. Jeden z hlavních faktorů, který se mi tady osobně líbí na té bundě, je to, že fakt nemám rád bundy, kde zakončení rukávu je ostré. Protože hodněkrát se mi stalo, že když jsem někde cestoval, i když nejsem moc cestovatel, tak jsem měl potom pořezané ruce, nebo prostě mě bolelo zápěstí z toho. A tady jde vidět, že je to prostě pěkně zakončené, bez žádných ostrých hran, což je fakt jako za mě super faktor. Takový detail, ale ve finále to dělá to výsledek. Dále tady můžeme vidět, že máme možnosti nastavení obvodu pásu, když chceme bundu zužit, a taktéž předpokládám, že bunda má možnost připnutí ke kombinéze, nebo respektive ke kalhotům. Ano, je tady 360-kový zip, což je taky super věc. OK, podíváme se teďka ze zadu na bundu. Také vidíme tady prostě nějaké reflexní prvky, také je ventilované zezadu a hlavně tady vidím kapsu, což je celkem podle mě dobré místo na kapsu. Na to kouknem. Takže zadní kapsa má dokonce i zips, takže hodně fajn vychytávka za mě. A je celkem velká, jakože to bych třeba nečekal na zádech. Takže super. Takže když bundu jsme rozepli, tak první, co nás tady na nás vyskočí, tak je vložka, což znamená, že bunda bude voděodolná, což mě upřímně překvapilo, protože na to, že vypadá, že bude hodně ventilovaná, tak je super vlastnost, že bude i voděodolná, což řekl bych dost univerzální bunda. Takže pojďme si projít ochranu této bundy. Protože když už jsem s ní tady chvíličku manipuloval, tak jsem přišel na to, že samozřejmě loketní chránič určitě základ při takovýchto bundách. Teďka jsem chvíličku tady si s tím hrál a zjistil jsem, že teda je i nastavitelný, čili má normálně odepínatelnou kapsu, kde si můžete chránič přizpůsobit podle vás. Kdyby vám třeba nevyhovoval, tak si ho můžete vyzkoušet prostě a posunout třeba trošku dopředu nebo dozadu. Tak stejně máme tady chránič vlastně ramení. Super věc při pádu, bez toho bych ani já už nejezdil na motorce, protože mi to hodněkrát zachránilo ramena a musím teda zaklepat, že zatím žádné nevyskočilo. Co se týče chrániče páteře, tak teďka na bundě není žádný, ale má to na to kapsu, čili jde tam vložit, nevím jestli je přímo v k bundě, akorát já jsem ho nedostal, anebo se případně musí dokoupit, ale i tak je to maličkost, bunda má přípravu pro páteřní chránič, takže úplně v pohodě. Pojďme se podívat na kapsy. Už jsme se podívali na jednu na zadech, která na nás vyskočila hned na první pohled, ale pojďme se podívat na další, protože já s tím mám neustálý problém, že prostě potřebuji mít všude kapsy. A i teďka to určitě vidíte, tady otlačená peněženka, telefon, prostě furt musíte mít u sebe některé věci. A zrovna od takové bundy bych to očekával, že si to budu mít všechno kam dát. Takže jdeme hledat. Takže vidíme tady jednu vnitřní kapsu, která je poměrně velká. Takže potom tady máme dvě vnější kapsy ze předu. Taky jsem teďka zjišťoval, že jsou poměrně velké, takže můj problém se schováním telefonu, peněženky a všech tady těch věcí by měl být vyřešen u této bundy. Takže v rychlosti jsme si tuto bundu nějak zhodnotili.
ale my ještě nedáme odpočinout, protože teďka bude na čase, aby jsme ji vyzkoušeli za jízdy na této bestii, protože pro mě jeden z nejdůležitějších faktorů je flexibilita a vy hned poznáte proč. Otestované, bunda prošla mým testem, mým schválením, akorát dneska je fakt hodně horko, takže jsem vyndal vložku, ať je více vzduchu, ale každopádně bunda za mě za ty peníze fakt dobrá. Jediné, co bych tomu možná trošku vytkl, je to, že pro mě je krátká, ale samozřejmě je to o volbě velikosti a zároveň pro vás, co třeba to budete mít normálně na cestovní účely, máte možnost připnout si kaloty a nebude vám to vůbec vadit, ale pro moje účely mi to bylo trošku kratší. Ale za mě super a vidíme se při dalším testu.